legendární evakuace britských vojáků z přístavu Dunkirk. Všude se plazil černý dým, nad námi létala letadla a schazovala bomby. Na pláži byly tisíce vojáků. Očima zachránců a zachráněných vlak zastavil i stucty vojáků a na peróně stáli rodiče. Určitě si to dovedete představit. Mysleli si, že jsem mrtvý. V dokumentu Cesta do Dunkerku. Ve středu ve 20 hodin na CS History.